Hlavní srpnové hody v Lhovci připadají na svátek svatého Bartoloměje, tedy na víkend nejbližší tomuto dni. Ptáte-li se, proč hlavní, tak v Lhovci mají jednu zvláštnost, a sice takovou, že se zde hody konají hned dvakrát do roka. Ty první jsou májové, protože zdejší kostel byl původně zasvěcený svatému Janu Nepomuckému, co by patronu zdejších rybářů. Kostel byl ovšem začátkem minulého století přesvěcen a od té doby se tu krojované hody slaví právě v srpnu. Bartolomějské hody organizuje krojová chasa. Chystá jak místo, kde se hody odehrávají, tak máji a samotné kroje. To vše by se neobešlo bez podpory rodiny a také samozřejmě obce. Nedělní odpoledne začíná u domu hlavního stárka, kde se všichni sejdou a zatančí si, zatímco rodina nabízí občerstvení. Poté se všichni sformují do průvodu, který míří ke starostce Hlohovce, která mladé chase předává hodovní právo. Odsud se už chasa přemístí pod zelené, kde tančí, baví se a hoduje. Hlavními postavami hodů jsou takzvaní stárci, kteří mají celou veselici na starosti. Užíváte si hody víc jako stárci nebo jako regulární členové chasy? No jako stárek to si člověk nějak moc nemůže ani pomalý užívat, protože to člověk si má tolik zařizování, tolik starostí, že to ani to se člověk pořádně stará, nemůže pořádně si užít. Já si to užívám jako aj stárek, sice jsou to starosti, ale beru to na sebe a je to v pohodě. Řekněte mi, jak se tady stárek volí, kdy se volí stárek v Lhovci? Stárek se vlastně volí na krojový ples, kdy vlastně je zvolení stárku. Krojový vlastně ten stárek dostane sedmičku a musí vypít co nejvíc té sedmičky a vlastně potom mu všetci blahopřeju a potom se vlastně jde verbovat. Bartolomějské hody jsou v Lhovci pevnou tradicí a tak není divu, že se u kulturního domu schází početný zástup místních obyvatel, který bedlivě sleduje průběh letošního ročníku. Mohl byste mi popsat, jaké jsou zvyky v neděli v Lhovci? V nedělu se sejdeme před kostelem, tady začíná hrát muzika, jde se pochodem do hospody, tam se vyhrává, z dechovku zpívá se, popijem si a potom odpoledně máme srasu toho stárka, je už krojované jakože a otáca jde na plac, tady se hraje, tančí, zpívá. A jaká je vaše nejoblíbenější část hodu, nebo který den je váš nejoblíbenější? Tak určitě pondělí. V pondělí to my máme takovou specialitku maškarádu a to je to nejlepší zhruba tak z celých hodů pro nás. A já se zeptám, o součástí hodu je i mája, jak je vysoká ta letošní? Letošní mája je dlouhá 28,5 metru a myslím, že se nám povedla, je pěkně rovná, dobře zrapantovaná, je krásná.